Zduř, vážení a milí, já vás vítám u tohoto dnešního streamu. Doufám, že se to přeruší samozřejmě, jak se to klasicky dělá. Pokud že mě nesledujete na Instagramu, tam sice moc často nejsem, ale postuju tam jenom důležité informace, ne sračky, tak byste si měli taky na YouTube přečíst nový popisek, jak to vůbec je a jak se máte chovat. Děkuju mé malé komunitě, která je vlastně pro mě důležitá a já jsem důležitý, doufám pro ní, že ji aspoň tak bavím. Takže na YouTube, na Twitchi, na Facebooku, dneska výjimečně, abyste věděli. Bohužel z Facebooku mi stále nechodí zprávy, tak nevím, co se vůbec děje. Zahrajem si 5M, doufám, že kluci dorazí, některý jsem jakože potkal online, jinak na Instagramu, tam je překlep, protože můj syn to psal horkou hlavou, nebo jehlou, nebo jak se tomu říká. Kdo mě nezná se bejzer anglicky, a aspoň mi takhle někteří z vás říkají, tak pokud budete chtít, tak si pojďte přihrát a zahrát 5M. Další věci, co zmizely, tak zmizely donaty, budou se vám samozřejmě, abyste nebyli líní, protože vy všichni čtěte a taky čtete, tak se vám budu zobrazovat, což už se zobrazuju nějakou další dobu, ale po určitou dobu, po určitých divácích se vám zobrazují v chatu, jak na Twitchi, tak všude možně. Akorát mě je zklamaný pro mě to, že nevím, jak dlouho to prostě oběží a že nemůžu číst zprávy z Facebooku svých fans. Tak. Což jsem chtěl říct, že já půjdu supportit ten asi EVP World, nebo půjdu zatím. Pokud někdo bude chtít z mých známých, tak jsem v lobby na Discordu. Zduř, Béďo. Jsem ti dal sledující. Tak Ježišmarja, já si to tady přesouvám. Kdyby se náhodou stream přerušil, bude tam stejný náhled, nezapomeňte samozřejmě pokračovat a když nebudete tak líní, tak se vám tam přidal i slovenský překlad nových pravidel. Béďovi to zdůrazňovat nemusím, je to pro něj vlastně denní chleba, i když vlastně prázdniny končí. Já to Nepochopil. Jo, ty jsi to nepochopil? Aha, takže já vysvětlím ještě ty problémy se streamem, než vůbec pustím 5M, než se půjdu podívat na nějaký ten server, kde třeba s klukama hrajeme. Takže z neznámého důvodu se přeruší streamování, nevím z jakého důvodu, už se to děje nějakou dobu. Malý moment, já tady musím něco mému synovi ještě říci a pak budu pokračovat. OK, takže prostě stream se najednou prostě vypne, OBS přestane reagovat, je zahlcené a nevím z jakého důvodu. Když to přenastavím, rychle to přenastavím, abych to stihnul, aby se to navázalo třeba přes ten restream chat, já říkám restream chat, protože restream chat sleduju, tak se to Restream.io, tak se to prostě začalo to vysílat jenom na Twitchi. Nechápu z jakého důvodu, asi tam je nějaká škodná nebo něco takového, takže doufám, že jste to pochopili. A není to nějaká chyba v nastavení. Všecko jsem kontroloval v nastavení, chybu bohužel nemám. Prostě zatím nechápu, proč se tak děje, předtím se tak nedělo. I když jsem vyházel ten custom kodek od sebe, který určuje kvalitu na malej bitrace a krásný obraz, občas trhnutí, rozseknutí obrazu, jak já tomu říkám, tak se začaly dít nějaký nové věci. Nevím, OBS-ko žádný update nebo takhle, ale na Stream Elementsu, což je možný, že se to nějak kříží, nebo je to nějaký hacknutí, nebo já nevím.
tak je možné, že tam přibyli takhle na Stream Elements, abych to nezakecal, jsou služby. No, protože já mám největší štěstí, že jo, v tomhletom. Jinak pořídil jsem si novou klávesnici od Yankee za 300 korun, multimediální, je těžká jako hovado, nemůžu vám to ukázat. Byli jsme tak se podívat, říkám, jdeme se podívat do toho, co to bylo, synu? Jo. Asi. To nebyla Alza. Datart. No, data. Byli jsme se podívat v novém Datartu, superový obchod, říká, tyjo, tam musí být vevnitř vedro, vlezli jsme tam byla klimatizace a všecko, venku 35 stupňů a že se tam podíváme. No pak nakonec, abyste se mohli zasmát, jak jsme tam prolejzali, klukovi jsem říkal, hele, drž se u mě a hlavně dávej pozor, ať tady něco nerozbiješ, protože tačka na to nemá donaty. Ale to je zase jiná věc, no a nakonec jsem si koupil klávesnici, protože tam ta klávesnice, co jsem měl, tak už byla docela ošoukaná a už některé funkce nedostačovaly. Což je vlastně třetí klávesnice za tu celou dobu, co vlastně streamuju. Kdybych měl počítat myše, tak je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, šestá myš, kterou vlastně teďka mám na stole. A ta už momentálně dosluhuje, už nedělá to, co má. Sice ta klávesnice je super, můžu stlubovat, můžu vypínat, ale nejsou tady funkce, které já bych mohl použít. Je tady více tlačítek, třeba zapněte si tamhle, zapněte si hudbu, dejte si úsporák, tak já zkusím třeba v OBSku, že bych vypínal, zapínal scény, nebo že bych pouštěl hudbu. Jo, je tady více tlačítek, což je pro mě vyhovující. Tak, teďka ohledně toho už nechám být a pustíme se. Uvidíme, jestli to půjde. Jinak mnozí z vás budou zklamaní, protože můj channel jste si brali, ještě abych to pustil, brali jste si ho jako nějaký odpadní to. Hele, kide. Prosím tě. No, co chceš? Kide. Víš, že ten kid je kid, ale já jsem dospělej, protože je mi 6. Hej, kide. Bohužel, jako tohle tady tolerovat nebudem. A pokud někdo z mé malé komunity bude tolerovat tohleto a nebude to nahlašovat, jako jsem se dozvěděl teďka dneska od svého syna, že někdo skopíroval a prohlašuje, že je to jeho, tak je to pěkná prasárna. Což musím říct, že ano. Pokud tady bude nějaký, jak jste říkal, pokud tady bude nějaký painkiller, okamžitě, nebo painkiller. Nemůžeš mluvit? Jak chceš to říct jakože sám? Já ti to napiju. Ne, řekni jo, to, já to neumím. řekni to ostatním. Adam Asa. Painkiller nějaký. No, dobrá. Tak ten skopíroval, že vlastně on streamoval Nestreamoval. Natočil. On streamoval, jakože přišel ke mně a že to všechno dělal on. Což je sprostá hovadina. Jak jsem tam třeba procházel a měnil jsem si outfit ve Fortnamoru, tak to je fakt pěkná prasárna. Takovýhle lidi by si zasloužili normálně přes hubu, řeknu vám to jednoduše. Takže tohle se mi buglo, teďka uvidíte Alt F4. OK. Pokud takové lidi tady budou okamžitě banovat, nechceme tady takové lidi, protože jsou to bezmozkové. Co bych ještě mohl dodat, když se mě škoda, že proč to se děje? No, děje se spousta lidem, ale mně se dějou úplně ty nejlepší věci. Největší hajzlici prostě mají největší smůlu. Samozřejmě je to satira, berte to takhle. Důležitá informace pro mě je, že já když budu říkat pravdu, skončím v base a ten, co mě zabije, tak bude na svobodě. Kde to jsme do prčic, ty vole. Tak pojďme. No vidíš to.
Salámuješ, to je hustý. Jak jsem udělal novou skladbu, na další nový skladbě pracuju, ale nemám moc jako času na to, abych všechno potrolil a všechno dodělal. Představili jste si někdy z vás, někdo z vás a někdy z vás, já vím, že to je takové zavádějící, ale tak jako, co všechno já musím udělat po 6 letech jsem dostal normální komentář. Hele, děkuju, ne, jako tam musíte číst i mezi řádkama. A proč to dneska nefunguje? Dobře, když nebude 5M, no, tak jsem to docela naštvaný, jako. Tak to jako pět? No, tak nebude. Počkej, PvP, já si nepřipojím na nějaký arabský server a bude sranda. Nefunguje. Jo, já vím, vážení, já vím, proč mi to nefunguje, vidíte, já jsem zapomněl zase na to základní. A to základní? Když vidíte, já než připravím třeba jeden stream, jo, já třeba nechci kopírovat něco, co už je. Já jsem sám o sobě osobnost, jako vy jste osobnost, ale pokud se nepovažujete za osobnost, tak osobností nikdy nebudete. Teďka musím počkat, až se vysepne Steam. A jestli to nepustí. A koho jsem nepustil? Jo, já už tady 11 minut žvaním, což je hustý. Ne? A proč mi to tam ukazovalo? Ne, neukazoval. A teď jsem na to klikal, dělej si ze mě svába. Svába se mě nedělej. Tak jo, tak si poslechneme nějakou hudbu, já se mezi tím mutnu a pak pojedem. Pokud možno, takže pokud teď nechcete být, nebuďte tady, nedávejte dislike, protože je to úplně ubohé. Možná, že je to vrtání vašeho nosu nebo nevím čeho. Jsou nový pravidla a ty nový pravidla budou. Jsou vlastně v podstatě akorát obnovené, abyste vy pochopili, někteří z vás neandertálců a zombíků, kteří se nechávají přejíždět tramvajemi, metrem a vším možným, že existuje i normální život. Jo, vedro je svině. Takže asi tak, no. Takže 5M musím pustit znova. OK, můžeme se podívat někam. Aha, OK. Tak. A nezahleseš na toho. Ne, nebudeme vařit. Ne, tam to SGO jakoby. Jinak pro vás mám, pokud to tady nespadne, tak bych to hodil do tohohle streamu, což by bylo docela dobrý. Black Squad. Nekvákej mi tady. A tak by bylo fajn. No já se na chvíli mutnu, než se to pustí. No, peču se tady jako rohlík taky, Béďo. Tak, jedem. Já se na chvilku mutnu, za chvilku, až budeme ve hře, tak budeme pokračovat, budeme si dělat prdel. Dneska budu asi chodit, protože kluci určitě nedorazí, tak budu chodit na nějaký servery, který vůbec neznám. Buď se připojí, nebo tak. Nazdar zduř. Jasně, jestli chceš je zahrát, tak můžem zahrát klidně, to tady poustni, jsem pro dobrý lidi, ale pro retardy a takový F-moráci a všelaký věci nechci tady. Máme tady základní pravidla, základní vychování a všelaký věci, jo? OK, jinak vítám tě na svém channelu a já se na chvíli mutnu, teďka vlastně si půjdu jen tak jakoby zapařit, tak. Mezi tím pustím svoji hudbu. No, takže můžeme volat, ale zapomínat TSko. Já mám svůj Discord jako každý. Jej. OK, tak nekoukej.
Pokud chceš na Discord, dneska jsou upravený pravidla, což máš smůlu, byl tam hosting, do příště tam bude, tak pokud tady vydržíš, tak bys se tam měl zobrazit a pokud se nezobrazí, tak tě přizvu, když vydržíš tady a budeš, jo? OK, já to musím pustit, všechno jsem vysvětlil na začátku, nevím jak dlouho bude stream, upozorňuji tě a upozorni i třeba, pokud budete tady chtít být ve vícero, tak, že streamy padají, nevím, nějaká neznámá chyba, prostě se tak děje. No. OK, takže si poslechni moji tvorbu. Je to dobrý, ale nikdo to nezná. A já se na chvíli mutnu. A pak ti hodím odkaz na Disco. Jo, nezapomeň, že nejlepší funkce na Discordu je, když nemáš Discord v počítači, ale máš ho v prohlížeči. Díky.
OK, tak prej stačí, dobře, no. Tak jako Béďo, dobrý. Hele, už zase nemám ruce do prčic. Já vám tam zapnu i zvuk, ať tam máte i zvuk, pokud se mnou budete bavit, nejdřív napište tady, ať já se odmutnu na Discordu, i když bych to měl slyšet a později, vlastně já tam mám zvuk, já tam mám zvuk, akorát já mám sluchátka. No, nazdar, ale já se musím přepnout. Moment. OK. Zduš, vítej. Čau. Tak jdeme pařit. Samozřejmě doufám, že jsi viděl, i když tak je to PvP World.cz. Tady hrajem, pokud to nezlobí, jo? Jasný. Okay. Nějak upozorňuji předem do streamu, což jsem ještě nestačil říct, pokud mě budete kopírovat, tak to nahlašte. Pokud se díváte, měli byste to taky nahlásit, já to říkám zkráceně, vy tady mluvíte. A ty tam máš ten emulátor. Nějaký, že jo? Už je vyplay, ne? No, už je vyplay, no. Dobrý, to je lepší podle mě. Jo, aspoň... Hele, tak počkej, hele, tak řekni mi ten server, já zapnu teda 5M. Okay. Počkej. 5M, PvP. Já nevím, jestli, já doufám, že na tom serveru nemám ban. No, tak kdybys měl ban, tak se nic neděje. Počkej, já vím, co to je za server, není tam majitel Blík? Nevím, kdo tady je admin ani majitel. Tam jenom hraješ, nejseš ani na Discordu, ne? Ještě řekni. No, proč bych tam měl být? Počkej, já si napíšu. Stačí napsat vlastně CZSK, já jsem viděl ten obrázek jejich, já už vím asi. No, PvP World. PP World, jo. PP World. Jo, mám to. Jo, na tom jsem hrál. Momentálně tak, nemám. Já doufám, že mi to tam pustí. Tak uvidíš. Já se bojím, že jsi tam dostal ban. Nevadí. Za co jsi dostal ban? Hele, načítal jsi mi to. Tady ještě jedno, že hele, já vůbec nevím, já jsem tam borce, pustil jsem kámoše prostě k počítači, no a asi už víš, jak to může být dál. Dělal tam blbosti. Jasně, no. Takže on tam začal. A já jsem ho nekontroloval. Jasně, hele, už se napojuju. Aha. Jo, budem napojuju na server. Dneska komunikaci, nebo když bude komunikace, jo, tak do 6 metrů maximálně. A já nemám sluchátka, já to mám na monitoru, protože abych tě slyšel mít špunty a mít sluchátka, to je docela depresivní. Jasný. Já většinou používám Discord z mobile, protože na počítači, když jsem si ho stáhl, tak mi to nefungovalo. No. Teď mi to nějak nefunguje, takže ho používám normálně na Google ho mám. Na Google, já. Taky jsem chtěl dneska streamovat, ale bohužel mám ban. Takže, počkej, jako že to nějak tak nevyšlo. Kam to teda bude? YouTubeko. Aha, tak jsi sprostej, proto jsi dostal ban a posíláš si tam nějaký frajery, kteří stojí úplně za prd, že? Kamaráde, to ne, já jakoby snažím se být nesprostej, protože přeci jenom ještě jsem si doteďka hrál, měl jsem jméno Gameříček
a měl jsem tam ten mutátor hlasu, takže jsem mluvil vlastně jako gameříček a bylo tam dost menších dětí, tak jsem to hlavně dělal pro ně, jako jo, možná přijde, hele, kde seš, já jsem u té nemocnice, jak jsi byl ty? Počkej, mě se to načítá. Já běžím na opačnou stranu, na to si zvykneš. Já běžím, jak jsou ty veřejné garáže, jako, ale o to napravo, jak je, tak si musím jít upravit zase ruce. Mercedes ne, je totálně špatný. Ale já jsem tady, ty vole, já nemám asi auto, kurňa, kámo, hele, já se tady ukradnu, jo? Jasně. Policajti, ty jsou tady úplně trošku jakože mimo. Někteří teda, a hlavně Ale já... No, dořekni to. No. Hlavně kadeti jsou na prd. Já znám... No tak, to znám. Ráda jsem na hlavník, To myslíš, že moje... Pak seš. Já jsem od toho... Ty seš kde jako na hlavní, to je velký pojem, víš co? Teď tam přijíždím... S velkým tom. Ale víš, kde se sejdem? Poslouchej. Kde? Jak máš? Fko, když se Hlavně ne poldy, jo, já mám kradený auto. Neboj se, to je Fko? Jak máš Fko, jak máš veřejný garáže pro všechny, tak napravo, jak si můžeš kupovat hadry. Jo? O, tam u těch kousek od policajtů, vidím. No, tak naproti policajtům nahoru, jako když se díváš. Ty vole, kamaráde, co to tady je? Tady je nějaký park? Počkej, já se jdu podívat. Já tady mám asi souseda. Aha, to nebylo na mě. Ti za sousedem, kamaráde. Ale tady jsou nějaký trhy, co kdybych tady prodával jablíčka? Tak utrhni, počkej, máš moravský nebo českoslezský? To vůbec nevím, to není moje. Ale vím, že nade mnou lítá policejní vrtulník a já tady jezdím v kradeném autě, to vím jako. Jo. Já nemám vozidlo. Já nemám načetlý textury, tady se mi nějak špatně načítají. Oni to je divný. To mají při prvním spuštění docela hrozný, no. Jako jediný, co se mi tady Hele, jsem před tím obchodem. Okay, tak tam počkej, nebo vles. Já se musím převlíct, tady v tom jsem naposledy dělal vykrádačku, ty vole. To není moc dobrý jít v tom chodit. Ale když se podíváš pak třeba zpětně na moje záznamy, jakože na YouTube nebo na Twitchi, nebo by ses mohl podívat, i já se musím podívat hlavně, abych viděl chat, tak to je docela dilema, tak jo. Tak i třeba na... Máš to, můžeš ještě zeptat? Máš to udělaný tak, že hraješ na jednom serveru furt, a nebo to máš rozdělený? Že na každém serveru chvilku? Ne, nic takového. My hledáme takhle. My hledáme, zatím jsme našli tenhle, ten je docela obstojný, ale má takový zvláštní výpadky, který dělají někdy problémy. Jako třeba teďka momentálně. A tady na tom serveru jsem měl mít kartel. Ty vole, budem vykrádat, kámo, budem spolu vykrádat. Okay. Doufám, že kluci dorazí, já jsem jim napsal, nevím, hele, vidím Helinu. Čest práci, soudruzi. Nazdar, kámo. 5Mko, borče. Ty to nemáš ještě updatenutý? Prostě GTAčko zapneš, ale musíš jít 5M a to má asi 500, ten launcher, pak musíš mít Steam zapnutý já nevím, jestli to máte taky, ale mně se zdá, že slyším... To slyšíš? Celý server, mně se zdá, že slyším celý server. Tak si musíš dát Shift a Háčko. Shift a Háčko. Tak když dám shift, jo. Já to dám na 1 metr. To je na prd, ale až budeme od sebe... Ale semka někdo přijel k tomu obchodu, tady jsou nějaký 2 borci, počkej. Dobrý. Můžeš povypínat. Soberem, pane, soberem. Můžeš vypínat, když bychom se bavili třeba, aby to nedublovalo, jakoby. Jako když já když mluvím do... Vím, jak to mám nastavit, počkej, hele, víš co? Já když to mám do streamu, já půjdu na mobil na Discord, že jo, ale v ostatním to dubluje. Tomášku, jak se máš? Co? Komu? Komu nikomu. Já bych dal třeba ten Prison klasický, ale dneska je 5M.
To je tak, kdo je tam? Ježiš, to jsou vrány. Já jsem se tě nestačil zeptat, co myslíš o moje hudba? Já? No ty no. Ale good kamaráde, počkej, hele, já teď nemůžu, tady střílí, ty vole. Mě střílí. Já jsem nic neudělal, už po mě střílí. Okay. Jsou nade mnou policajti, tady se štví, čau. Jo, já jsem v obchodě, jdu si upravit ruce, jo. Jo, haha. Jo, vidím, jo, jak ti chybí kamaráde, hele, tady přistává policajti, ty vole, bacha, pekla. Počkej, teďka se budeme muset bavit. Počkej, já jsem utnu. Jo. Dobrý den, paní policie, co pak potřebujete? Dobrý den. Ale stalo se tady něco? Počkejte, já si nasadím toho sluchátka, já mám jiný sluchátka, omlouvám se. Já vám klidně... Co udělal, Ježíš Maria, tak jsme lidi, ne přece. Co jste říkal? Už mám handsfreečko. Kdo ukradl vozidlo? Maria, on za to nemůže. Prej si ukradl vozidlo, vole, co je na tom pravdy? Já jsem neukradl vozidlo, já mám svoji motorku, akorát nevím kde, teďka jsem doběh pěšky. Pánové, Ježíš, to nemůžeme vyřešit nějak v klidu. Ale proč na mě míříte, já jsem nic neudělal. Dal se. Jako... zpátky do dílny. Máte problém s rukama, já jsem minule tady včera byl, tyhle, měl jsem své ruce tady v obchodě, jsem si je znova nastavil a zase nemám ruce, jako. Proč bych kradl vozidlo? Co to bylo za hlášku? Hele pánové, já si myslím, že tady nějaký nedorozumění, ne asi. No já bych řekl, že jo. Ale já bych taky řekl, no jako už to není normální, že jsem takhle kročíte s zbraněma, jako... Co když já fakt to nic znám, ale neudělal, tak šéfe? Dejte mi doklady, pane. No, jak mám vytáhnout doklady? Ježiš, a jaký, prosím vás? Ukažte mi jaký. Doklady. A čím se to vytahuje? Ukažte mi jaký. Připoutejte se. Tohle je divoká jízda. Kámo, hej, můžeš mi říct, co děláš? No, hraju to 3 dny, proč bych kradl auto, ty když tady běhám a jdu se upravit do obchodu. No jako já se chci zeptat, jestli to umíš vůbec jako tady hrát. No, byl jsem byl jsem na policejní stanici, včera jsem nahlašoval ukradené auto, tyhle jeden týpek jako, ukradl. Třeba nemáš ruce, to je záměr nebo není? Ne, to není záměr, když se připojím na váš server, tak prostě ty ruce nemám, nechápu, jak je to možné. Tak mi to vysvětlete, pane policaj. Včera jsem si je zase přidával a zase je nemám, jenom co to zapnu na vašem serveru. A včera jsme nahlašovali s kamarádem, že vlastně bylo ukradené auto s prachama, dovezli jsme vám ho před stanici, ještě to a váš nějaký kolega řekl, že ho to nezajímá, že má výjezd. Víš, že to nemáš myš? No. Takže jak? Že? No, kluci, asi 5M mi spadlo, takže asi pojedem normál, no, tak jako... Bože, proč? Co děláš? Ježiš, Takže vážení a milí, mě zatknou a já jsem nic neudělal, to je jak v reálném životě, do prčic, tyhle. Kámo, můžeš mi říct, proč ti teď ty fízlové odpráskly a zdrhly? Nevím, proč mě odpráskli. A nevím, jako, že to, tyhle, že jsem mrtvej. Pánové, Mně se celý jejich server prostě bugnul. Co to jako by mělo být, tě odpráskli tady před mýma očima jen tak. Škoda, že jsem to nevěděl, ty vole. To je policejní šikana, víš co, to bude prostě policejní šikana, jo. Ale jdeme si, já si koupit nějaký oblečení, v kterém budeme vykrádat, ne asi? No, mohl bys, no. No, jako děláš, jak kdybych na to neměl. To já nevím, kolik máš nebo nemáš. No, jako... Tak ty vole, já tam přijdu, protože když zapnu jejich server, tak jsem bez rukou, když jsem přišel,
na jejich server. Neměl jsem ruce. Jo. Včera jsem streamoval. Předtím, jako co jsem streamoval, pak jsem si to opravil. Měl jsem ruce. Jenom co to vypnu, zapnu server, hraju s Martinem. Prostě ještě vlastně s jedním. No a nemám ruce. Teďka dneska to zapnu a zase nemám ruce, tyva. A ještě mě nařknou, tyva, že jsem ukradl auto. Vidíš to, tyva, to jsou sprayeři, tohle. Čorka jedna. No nic, já snad zkusím ten hejst, který se mi nedaří, tyva, anebo nebo to tady ukončím a musím to pustit znova, tak to je jako super. Takže já jsem mrtvej na 10 minut na tom serveru, chápu to správně, že jo? Cože? Jsem tam mrtvej, že jo, nebo žiju? Já tě tam nevidím No vůbec. teďka jsem to musel restartovat, že? Víš? Aha. Počít. No, jméno zmizel před očima, on tě odpraskl. Tak díky, že si řekl aspoň, že mě odpráskli. To jako se nevidí moc, jako že policajti by odpráskávali lidi. No, já ti to vysvětlím z reálného mýho života. Nikomu nic neděláš a přitom si vlastně třeba zmlátil svoje děti, jo? Přijede policejní hlídka, budeš jim tam říkat pravdu a říkáš jim to tam slušně a neřeveš. A teďka dobře poslouchejte. Všici. Nesahej mi na to. A oni tě chtějí odvízt do předběžné vazby. Nebo jak se tomu říká. Tak. Ale běžná vazba je hrozná. Byl jsem tam už xkrát. Jo. A je to fakt hrozný, kamaráde. Nikomu bych to nedoporučoval. U nás leje jak prase. S duřadama, víte, na YouTube. Já nemám dostatek peněz, proto se mi neuložil můj U auto. nás taky. Aha. Ježíš, já mám na kartě, jak mám asi jet pryč, když tady ty policajti zatýkají jenom. No další. No, poslouchám. Nevíš, jak se tady připoutám? Hele, už jsem se ptal i Martina, který hrál se mnou ten server, já vím, že nevíš, o koho se jedná, ale to nevadí, když tak se podívej na záznamy. Jo, vím, jsem to zjistil už, No. pohodě. Okay, můžeš si na chvíli sednout tam, já tě za chvíli pustím, jo? Můžu aspoň poslouchat? Hudbu? To asi neuslyšíš, to bys musel koukat na YouTube a na Twitch a tak dál. To je někdo... Jsem přišel. O co jsi přišel? No, byla na mě použitá policejní brutalita ve 5M. Hele, už je, jako já vám to řeknu takhle, nechcete najít spíš nějaký normální server, který se aspoň nebuguje a to? Jako, můžem to zkusit, no. Můžeme to zkusit, jako víš co, kdybychom mohli vykrádat a to, protože jako tady nevidím textury a na každých serverech vidím úplně v pohodě. Tady nejsi ti to všechno načte a to, jako já vím, že to je novější Počkej, server, někoho tady ještě máme. Kdo tady je? Kdo tady nemá být? Nebo mám halu? Jako kde je kamarád? Ne, to je ty sluchátka. Jo takhle, ty tam máš brášku, nebo co? Ne, tohle je na GTAčku mluvím. Aha, v GTAčku, sorry. Jako určitě mám ještě jeden záložní, tam sice není tolik lidí, ale bude nuda, jo? No ale jako já dokážu se na servery. OK, to tak si něco nemyslím. seber, no. No tak počkej, já si tady koupím aspoň to oblečení, protože vypadám jak Vandrák. Ale počkej, nebo já si to oblečení vyfotím a ukážu ti pak, v čem bude vykrádat. Jasně, ale dej to, když už seš tady, tak to dej do stream chatu veřejného, nebo tak nějak to tam mám, já teďka nevím. Já jsem potřeboval něco pořešit Jako, a kluk tak mi běž. tady na to sahá, protože tady je na prázdně. Tvůj syn? No, já mám syna. Máš už syna? Mám syna. Kamarády. Ty mě znáš. Takže, počkej, škoda, Ale- že tu nemůžu poslat fotku. No, to můžeš poslat na Instagram nebo na fanpage, tam máte svůj kmen,
vlastně Maserová pivka, kdyby ses tam připojil, tak tam můžeš postovat stekle, jak chceš. To platí pro všechny. Jo, já si jdu upravit ty ruce, ať mě zase... Já jdu najít nějaký ten Jo, server. já mezi tím tady budu. Kde byly ruce, ty vole? Vzadu? Ale úplně vzadu. Jo. Mám dojem. SWAT mě zabil, ty vole. No tak to... Nemusíš Instagram, stačí Facebook. Od teďka, vážení, se vám nebude zobrazovat donate nebo něco takového v popisku. Budou tam jenom stanovený pravidla, který vlastně, abyste to pochopili a naučte se číst, jo? Kdo si to nepřečte a nedočte až nakonec, tak se nedozví vlastně vůbec nic. Tím pádem nemá tady co s náma dělat, protože máme dobrou malou komunitu, možná bude jednou velká, nevím jak dlouho budu streamovat, jak si to užívejte, postujte a děkuju i za zdůřený palce. A tak dále, nebudu to vysvětlovat. Už mám ruce. Ale kámo, můžu ti říct. No. Nejlepší server, na kterém jsem kdy hrál, bylo Nocturne. Jenže pak tam byl Vibe, no, všechno se pokazilo, už tam nikdo teď nehraje, teď je tam 11 lidí, no ale už to není to, co to bývávalo. No, ono je to všechno vždycky pokažený, víš co, když 13 Ale- let, teďka nech mluvit mě, díky. Když 13letýho kluka přejede tramvaj a on stojí na zastávce, kde to žije, protože čumí do mobilu, co to je, ty vole. A vem si, kdo bude mít ten trest do životí nebo něco takového. Ten kluk asi ne? S čím? O čem mluvíš? No, mluvím o ty události, o těch takzvaných zombikách, já už to říkám spoustu let, že vlastně lidi jsou infikovaní tím, že vlastně vůbec se neučí, nic se neučí, nevědějí, nepozorujou, nedokážou, nemají žádný periferní vidění a tak dále. No a teďka ve zprávách bylo, že kluka to žvejklo pod tramvají, když stál v Praze, vole. Já se tomu musím smát, já vím, že to k smíchu není, ale když stál v Praze do piče, tyve, tak čuměl do telefonu. Ale kamaráde, já jsem našel server. Fajn. Počkej, já jdu potrolit policajty, já to jdu nahlásit ještě. Jdi to nahlásit, počkej, já si tady vyfotím ten server, aby věděl. Jo. Jak mám ho tam, nemám ho tam. Komunitu Jo, mám ho jsem tam. teď celou přečetl. OK, tak víš, jaký jsou pravidla? Pravidla se nemění, akorát jsou přizpůsobený, aby vy jste to pochopili a ty F-moráci, aby se konečně snad probudili, nebo já nevím. Já jsem se díval na policii v akci. No, to je blamáž. Já tam dojedu s autobusem, prostě, já už na to prdím tady. A sera nikdo kopat do držky nebude. Chtěl jsem ještě dodat, že nevím, jak dlouho budou streamy, takže pokud se budete dívat, dívejte se i na záznamy v těch streamech, protože vlastně to už jsou pak videa. Jde o to, že když je název stanovený, tak je možný, že tam bude i jiná hra. Tak. Jo, někdo mi tady pořád kecá. Ale už se napiju na ten Dobrý server. den, pane policajt. Můžu s váma mluvit? Pojďte ven, já vám neubližím. Nebo mám jít do vaší kanceláře? OK. Masere, Co je? co se to bude hrát? Normální GTAčko? No nebo bude ta se hrát i pičovina? normální GTAčko, ty nemáš 5Mko, tak jako... Co? Tak to já, hoši, asi nepůjdu s vámi. Proč? Nemůžeš? Máš tam taky perma? Mám baník. Pane policajt, máte končíme čas? v září nějak. A... Ban mi končí v září. Pane někdy. policajt, prosím 20. vás, ona mě SWAT jednotka prostě normálně střelila, jenom kvůli tomu, že mě nařkli, že já jsem prej ukradl auto, ale já jsem, když jsem se připojil na váš server, tak jsem neměl zase ruce. Jak to vyřeš?
Hasere. Moment. No, vy... Sekáš se nám, kamaráde. Dobře, A kdo tady má slabý písíčko? já se pokusím pomalejc. Prostě šel jsem do obchodu, Sekáš se, chápeš, to prostě nevyřešíš. když jsem Tak neměl vyřešit nějak. po připojení ruce zase, Ty tak mě vole, zabila to není SWAT možný. jednotka. To neřekne. No, tak já budu mluvit pomalu, no, to určitě vyřeším, no. Začnu mluvit pomalu a začnu si to sekat ještě víc. naskli mě, že jsem ukradl auto. Zabili mě na ulici. Lagy. Pak kdo tady má svůj písíčko, to já mám přetaktovaný procesor, aby to vůbec dávalo, to jo. No tak já nevím, já nechápu, jako že mě zastřelili, když jsem si šel upravit ruce, vytáhli mě Ty ven a vole. zastřelili mě venku. Zastřelili mě venku. Jo. Prostě se. Tak bych to chtěl prostě nahlásit, jako. Díky moc. Koho se mu to furt stejně, on bude mít. No. Dobrý, já se odpojím. Tak jsem potkal admina. Ty fakt nemůžeš, jako? Hele, pindoure, nebo jak to tam máš, já nevím teďka. Pitíčko, ty pindoure, já ti dám takový No pindoure. tak promiň, tak pitíčko se říkalo, to bylo dřív takový pití, že jo. Okurko. Tak poslouchej, Tome, dáme nejdřív ještě 5M, co našel. Tak to má. Ale já půjdu stejně brzo spát. Já asi jenom s vámi pokecám na streamu. No. A pak stejně půjdu spát. No, tak já bych řekl, hrát že svou- můžeš jít taky, jakože ještě stream. To stihnem, neboj se, to bude 20 minut. Neříkej, že jdeš za 20 minut spát. Uvidíme. OK. Tak mi napiš server sem. Nebo ho nadiktuj. Já musím pustit. Napíšu ti jméno serveru a ty se napojíš, ano. Jo. Jestli se nenapojíš, tak tě zabiju. Počkej, zabiješ mi chleba? Počkej, ale já nejsem na tom, na Steamu, počkej. Tam musím dojít. Okay. Musí vydržet. Jsi tu, čekej. I natrhnutý ucho. Kdo měl natrhnutý ucho, Adame? Pes měl natrhnutý ucho. No. Vážení, mluvte pravdu, aby vás policie zavřela, ale budete vědět, že jste neprovedli nic. Takže nakonec pak budou muset zatýkat ty špatný lidi, ty lháře a všechno. Masare, ty bys měl překopat celý svůj život. Jo, to bych měl. Ale jako, že by tě... Vřemeleš kraviny. Nemelu kraviny, protože se mi to stalo, chápeš? No. Něco na tom bude, ale... Jo, tak ty asi ty bydlíš v baráku nebo na vesnici, je to úplně jedno, chápeš? Musí v klidu, ty vole, tady nevzniknou nějaký fighty. Jo, se nebudeme prát přes mikrofon. Hej, co píšeš, jaký Fortnite, ty vole? Ne, Vortex Gaming. Jo, Fortex. To už mi říkal Martin něco. Hej, na tom jsem. Jsou tam soutěže ke konci napsaný? No jasné. Já už tam jsem napojený, čekám tady na tebe nahoře na skále. Dobrá. No a Dobrá, A co jsem? Ucho. dobrý den. Kód. Kámo, já nevím, jestli mě se načítají ty textury takhle, nebo... Ježíš, já jsem tam předtím nezapnul zvuk vážení, já se vám... Jo, díky. Já musím refreshnout to, takže tady zůstaňte. To nějak odpojilo, nebo co? Na Discordu. Já jsem nezapnul zvuk, takže vy jste neslyšeli, vy jste slyšeli jenom monolog, což je blbý.
Maria, to je hrozný, máte taky rádi, když se vám to přepíná všelijak. Ale už se tam napoju na ten server. Já taky to pouštím. Jo, jak tam počkáš na mě nahoře, jo? Dej si nějaký pořádný jméno. Já jsem tady, myslím, pytel brambor nebo něco takového. No to vůbec, ty nejsi žádný pytel. Jsem pytlíček. Vidíš, že je nalité jak pytel. No asi tak, no, nebo mluvíš spíš jak pytel. Okay, brouk pytlikové. Pytlíkovaná. Tak limonáda do pyta. Tak coží. Jo. Už se taky napojuješ? Jo, Kamera jo. do taxi. Ale už tam slyším hlasy, budu tam za chvíli. No, Michal píš. Jsem já. Já potřebuji pomoct. Však se voláš Lukáš Emulov, no vím, jak se volí. Já No, vím, zase ale už kde tam je... slyším nějaký kiry. No jo, děti. Děti. Jinak, abych tě seznámil s mojí mluvou. Já jsem dysgrafik, dyslektik, ale nestydím se za to. OK. Tak jsem tam, šéf. Jasně. Hele, počkej, já ti dám souřadnice. Zase nemám ruce, do prčice, jak je to možný? Kamaráde, až ty textury, jak teď mám, to je good prostě. Ale já jsem dole, kousek nad přístavem, jak je to zábavní centrum, jak je... Já už to vidím. Zavři písk, please. Koukaj. OK. Ale kamu? Viděl jsi, jak jsem to dal na 2? Master, Počkej, Poslouchám. ale kamarády. Já ti řeknu, kde jsem, já jsem nějakýho vysílače nahoře. Vysílač. Ježišmarja, to je jako mi dát GPS-ku do ruky tom, tak vysílač. Počkej. Na mapě, ty nemáš mapu Pčkem. Já otevřel už mapu, koukám na mapu a kam mám jet. Musíš, jestli seš nahoře, co máš nejblíž? Máš tam člun nahoře, jak je jezero? Nejblíž asi je u mě ta letecká benzínka letadla. Benzínka Je u mě letadla. nejblíž. Letiště, ale to letiště, ne to, ani to hlavní, ani Hele, to uděláme to Sandy, úplně ale... jinak, je. OK, sejdem se na pracáku. Ale tak... Ičko je pracák, jo? Já musím krákat to, ježiš. No to já taky. Ježiš, jsem mrtvej. Kámo, já jsem mrtvej. Proč mám takový problémy, vážení a milí? Tohle chvíli. Mně bylo určeno chodit bez rukou. No. Mentálna retardace. Bez prdele jsem mrtvej. A furt se kutálem dolů. Tak to budeš někde nahoře na mapě. No, teď už budu Víš, jak ho dole. najdeš, že budeš chodit to přes je červené, pravda tak vždycky... Kámo, já se fakt kutálem dolů. A nezastavím se. A? Vyslal jsem... Vážení, já se s váma ani, zvykněte si, nebudu moc občas se rozloučit, protože taky jsem neřekl, že pokud to tady utne, já si to nevšimnu, i když koukám, že jo. A nemůžu s tím nic udělat, zatím s tím nic nemůžu udělat. Nástup do toho sráčkového auta, ty vole. Kámo, svezeš mě ty? Hej, krade železo nebo co? Potřebujete odvoz? Ne, Jo, já potřebujeme potřebuju odvoz sanitku. na pracák, úrad práce. Díky. Dobrý den. No, nevím, prý tebe. Teďka mě nějaký blbec srazil. Dneska je tady víc živo než minule. Ale kámo, já to nevidím moc dobře, jako mě tady nikdo nechce zachránit.
Ty se mi sekáš na Dáš Discordu, to na hre, prosím ťa, potrebujem sa tam niečo spýtať. Prosím. Sejdem se na pracáku, jo? Tak počítej tak za 20 minut, než pro mě přijede záchranka a pokud pro mě nepřijede, tak tam budu hnedka, jo? Já tě slyším normálně, ale OBSko dneska nějak zlobí, nebo co já nevím, prostě proč to dělá. Ostatní dělá taky na streamu slyšejí. Kdyby ti to náhodou nedablovalo, tak můžeš poslouchat stream, že jo? Ale to bez sluchátka. Ja to poznám. To veľmi dobro poznám. Víš, kde je úřad práce? Pitíčko, počkej, ty jsi hrál Fortnite, ne? No jasně, já jsem hrál i teďko a vypl jsem to kvůli tobě, abych si s tebou zahrál FFM. Dobře, konečně někdo normální, kdo si uvědomil, že F-mor je prostě F-mor. Odložit ty zbraně a zahrát se nějaký. Díky za špeřičky. Který nic neříkej. Ale já jsem to hrál, že jsem hrál s nima. Že jsem chtěl hrát s nima a to je velký rozdíl. Já nejsem... Co jsi hrál? Mě rozdíly prostě 100 stáh. Ne, je to zamuřen. Co jsi hrál? Co hrál? Hrál jsem chvíli, hrál jsem jednu sezónu. Hrál Fortnite, hrál Fortnite. Hrál jsem Fortnite prostě, protože to za to stálo. Jo, ale teďka je to takový... Já jsem nad tím přemýšlel, tyhle, jako děti říkají dětem, tyhle, že jsou to kidi, no tak kde to jsme fakt, jako. Víš, je tisíce jiných her. Debile, vole. Chtuj! No a co? Hele, já nemůžu nastoupit do auta. Co je, vole? Co tady svítíš, vole? Už mám auto. Tak jedem! Chce YouTube. Ale mě furt nikdo nechce zvednout, kámo. Já bych tě zvednul, ale nevím v jaký lokaci seš. Ty jsi jen sko? Jo, jsem na disku. Já mám jedno sluchátko, poslouchám hru, takže je to složitější. Teďka vlastně nemusím poslouchat. Ať si políbí prdel. Tak, já jedu k pracáku, když to oddálím, seš sever, východ, záchod. Tady on upad. Pitíčko, kde jsi? Jak já mu zavám záchranku. No, jako úplně někde v prdeli, jak ti to řeknu. Nevím sám, kde jsem. Takže Brčko jede, ok. Víš co, jako potrubní cesta, že jo? Ježiš. No, jako, já bych ti to rád řekl. Víš, kde je starý San Andreas, nebo horní San Andreas? Počkej, cože jestli mám? Podívej se, kde je člun, kde je jezero. Jo? A já pojedu k jezeru, tam se sejdem, počkej, stůj. Tak zapni Fortnite, ne? Pro fanoušky. To já bych to zapnul, akorát, že někteří vlastně dělají to špatně a chtějí mít chválu a takový ten úspěch, víš co, zadarmo. Ale úplně na ně kašli, zapni to, ty taky to streamuju někdy. Já chci hrát jenom s dobrýma lidma, ne s blbečkama, tyhle, proto jsem streamoval jednu sezónu, která stála za to. Teďka jakože fajn, nemám to ještě dostažený, protože to nechtělo se updatenout. Musel jsem to odinstalovat, pak jsem se rozhodl, že to streamovat nebudu, že si dám jakoby takovej oddech, protože nějaký ty blbečku a takový a poslouchatele streamu a nějaký šumy a takový věci mě nebaví, víš co, já si tady poladím a pak poladím stream a nejsem nějaký hnidopich nebo něco takového, ale chápeš to, prostě jde o to. Takže, jak je úplně nahoře taková ta nudle, jo, takový to jezero. Podívej se do streamu, podívej se prosím tě Pitíčko do streamu, jo. Já tam... Koukám, mě spadlo FFMko, jo, jenom. Aha. Dobrý, já tam, než tam dojedu, tak to budeš mít. To jsi to vypnul. Jak mám vědět, kde mám být, potom kde se sejdem, že jo. Koukám na stream tady,
Jo, už vím jaká. Tak tam se sejdem, jo? OK. Ale je to těžký něco říkat, přitom si člověk něco myslí jinýho, nebo jinak si to spíš ty lidi vymyslej, nebo přeložej, ale chci říct, že je docela sprostý, že někdo, kdo hraje třeba se mnou a bude tam napsaný text, byl jsem u maséra, víš co, a hrál jsem na jeho počítači. Tohle bych normálně dal bych perma prostě nelze. OK, prosím vás, zašli bychom do Impulsu, alebo do lepšího nemysleli. Ano. Za tohle perma totálně smazání všech účtů může dostat. Protože další věc, pokud bez mýho povolení, samozřejmě to ví každý. Kdyby to bylo třeba, kdybych se tě nezeptal a uploadnul bych video, tak je to porušení autorských práv, víš co? Protože tam je použitej ten tvůj hlas, když tam třeba nemluvíš, jo, nebo tvůj outfit a takové ty věci. No to je strašné. Prosím vás, nějakou bankomatu, Kámo, aby jsem si vybral peníze. Sorry, že vás takto, no. Já už jsem využil na jednu věc. A kolko stojí ona v základě? Potřebuji, aby mi poslali kód, ale já nevím, stojí. číslo mám použít, já už jsem použil jak máme. Jo. Tak táci. Tak to je docela v prdeli. Hele, můžu zkusit tvoje? Mně přijde kód. Na to zapomeň. Lebo to Subaru stojí v základě 700. Vy jste se nenaučili základní věc, já to řeknu do streamu, vážení a milí, já už jsem to říkal, nikdy nepůjčujeme telefony, půjčujeme akorát dobrým lidem. A vy ho chcete iba vyměnit, alebo byste něco Nevíte, doplatili? jestli jsou špatní nebo jsou dobří, ale pokud je to v nouzi, veliké v nouzi, ale vy máte nouzi takovou, jakože, kde to stojí? Nouzi takovou, hele, tyhle, teďka mi zablokovali účet, bohužel krvácí, víš co? Jo, teďka jakože, cože? A on ti půjčí telefon, tak to u mě toho, jak se to říká prostě. Nemáš nárok. Pokud nebudeš krvácet a nebude potřeba pomoc, tak já to říkám klasicky, tak nehejti ostatní. Nikdy nebudeš vědět, kdy budeš potřebovat pomoc od toho dobrýho člověka. A ten dobrý člověk, z toho dobrýho člověka se může dostat největší svině. Jo, jsi věděl zatím. Jakube, můžeš s náma, ale hrajeme 5M. Nevím, samozřejmě je to teďka... A koupit byste ho nechceli, lebo já prostě potřebuji teraz peniaze, já nevím, chcem si koupit Gčkového... Pokud si tam, tak ještě napiš, aspoň jo. Tuto doleva na garáže, do garáže. Musím zrušil auto. To už nepojede, víš, došel ti benzín. Aha. Tak já už jsem tu. No nejseš. Jsem tady. No dobře, tak tady zůstaň, ne? Jak to vypadá s tebou? No za mnou to vypadá tak, že se mi updateuje 5. Tak pojďme do garáže, já vám ho ukážem a... Nic vážení, já si dám na chvíli pauzu, když tam bude hrát hudba, tak to znamená, že máme pauzu, jasný. A ty se zatím mutní a pak mi napiš do toho do chatu, jo? Za 5 minut. No já si zatím zahraju Fortniteko, tak když tak kdybys šel na streamu, tak řekni. Já myslel, že updateuješ F5M. No, nechám to updateovat, no. Normálně. Se ti bude lagovat zbytečně. Mezitím bych si udělal já jako v mých mezích a možnostech bych si udělal třeba véču nebo něco dobrýho k tomu, víš co, k počítači a tak. Ne, rozmyslel, lebo viete, mi príde dosť málo za auto, ktorý stojí 700 000. Hele, kolik posíláš do streamu pro diváky, aby to zajímalo a vlastně... Já třeba posílám 1550, jo? Teďka momentálně trochu zlobí streamy, zlobí i streamovací služba a streamovací programy. Tak já bych chtěl vědět, kolik posíláš na 720. A diváky by to zajímalo u mě taky. Zduř, Pepe. Kolik máš nastavený, když streamuješ? Nevím.
bo nikdo ho nechce a... No, jsi ve velkém městě, ne? Cože? Máš velký město, nebo jsi na kopci, nebo v údolí, nebo mezi jeskyněma, železem a tak dál? Aha. Nejsem, mohli bychom si tak dohodnout. Já vám dám číslo. Já žiju v Dělíku, mám tady kovy vy a byste mi napísali, vy čo robíte? Jako, kde jste zaměstnaný? Plus teda, jakože nikdo nemá zájem o ten kodek a nikdo, teda až na jednoho. Takže byste zarobili... Jakože, já se tím nechlubím, já jsem ho poskládal, ale pak je důležité, jako máš ty sestavu, takže si musíš dát soukromý vysílání a odzkoušet si to. Protože to může vypadat, víš co? Moje streamy vypadají, že já je vysílám třeba na 2000. Kdybyste byli ochotní, já vám dám číslo. Jo, pokud to nezlobí. Ale kdybyste zarobili 250 000, ale tak vám ho já dám to vysílám třeba jenom na 1400 a ty streamy jsou jako kdybych vysílal 18. OK, 1-1-0-2. Já se tím nechlubím, to je prostě poskládaný kodek. Mi zavolajte. A jsem nějak dokonalý nebo nějaký ty věci. Hele, ty jdeš dát pauzičku. Jdu si dát 5 minut pauzu, bude hrát hudba, vážení, a jinak ještě pro PPO a ostatní říkám, ve streamu se může objevit jakákoliv hra, tak si na to zvykněte, pokud se to nepostí, postněte to, může být Minecraft, ale nepište hovadiny. Jsou nový pravidla a má to důvod, aby byly smyslný a jsou smyslný. Pro stařešinu, jako moji malou komunitu, jsou jasný, pro ty, co vlastně jim to nemyslí a čumějí do mobilu, aby nebyli mrtví, tak tady nejsou. Já se tady rozloučím s chatem, borcí, takže já se s vámi zatím loučím, musím teď dát teda přestávku, já musím jít na chvilku pryč, takže pak se ti až tady budu a dohrám to. Dobrá, já mezi tím, tady se mi bude točit kamera, takže Pitíško se mnou loučí, napsal, samozřejmě, že můžeš jít s náma, nemůžu jít s tebou a tak dále, to platí. Pokud někoho budete urážet, dostanete okamžitě ban. Tečka. A já pouštím. Tak jo, zatím vzduš a pak čau. to, takže až budeš chtít. Jasný. Čau. Čau.
Takže ahoj lidi. Vážení, to jste viděli, tak tu pauzu, jako samozřejmě, abyste se nenudili,
Tak hraje můj syn, on je úplně nějaký dneska rozhozený. Je to tak? Tak? Jo? Diváci tě neslyšeli. Ano. Tak vystup ne. A snaží se celou dobu, což vám určitě došlo, najít své ruce v autě a s benzínem. To popálit. Jinak mockrát tady mu zasah. Na to saháš na to rameno. Jo. To nesahej. Už mám málo života. Dej mi pokoj, já to nemám čas. Vypadni Číňáku, vole, to nechci mluvit. Dej nám pokoj. Takže si najdeme tady to auto? Najdem si auto. Kopni do něj už ne. Nevidíš, všichni se tě bojí, jsi retardovaný bez mozku, chodíš s mobilem. Aha. Jo, už to začíná vážení blbnout, možná bude přerušení streamu. More buzeran. Je to v červeném, nechápu z jakého důvodu. Tady neběj, abych na policii, že ti ukradli ruce. Tak nemůžu. Je policie, policie. Policie, tady. A já se dojdu k louce. Potkáš po cestě, koukej, to je fér. Tak jak se dává do auta? My všichni ujížděj. Nechápu. Nevím. A ani nechápu. Tenhle ten dům bych jsem si koupil. Ale fakt bych jsem si ho koupil. Proč? Abys tam měl ty klíkačky? Aha. Vůbec měl klíkačky? Udělej. Jdeš dolů a ptáš to jak na pokoji, víš jak bude. Škoda jo. Škoda. Takže pokud tam z vás někdo je, co byste chtěli ještě, jak v tomto streamu vidět? Nemáš ruce, nemáš nárok, no, tak makej. Já nemůžu utíkat, já jsem unavený trošku. Proč ne, jak to, že tady nejsou auta, Já ti dám. Že je posílení. To posílení. OG. Hej pane, chovejte se slušně, prosím vás. Vítej, hi, welcome me stream. Sorry, me bad English. Welcome, me Twitch. Tak. Okay. Come on, play, Slack. Hi, fam. Czech Republic, sorry. Kam je všichni ujíždíte? Ježíš, doběhneš na to fízlárnu, NIPD. I might problem. Nekoupíme si tady auto? Yes, okay, moment. Okay, moment, Python. Vortex. Moment, please send message. This way. Vortex. Moment. Vortex server 5M. Yes, Zwak. 5M? Yeah, okay. Sorry, very moc, slowly English.
Lovely English, das ist hate, ty fuck. Security. Tak už? Jo. Yeah, come on, baby. Hej, co děláš? NIPD. Co to meleš? Okay, thank you. Come on, 5M. Thank you. Haste is bank, nebo... Jo, tady bude můj syn pobíhat, jako... Pojď, konečně. No, ukradni mu. Oh, 5 minut. One car. Tyhle, jak se řekne syn? Syn, tak. Brothers? Ne, to je bratr. Počkej, potřebujeme někoho. No, brother. Já nejsem tvůj Me bratr. family, 5 minut, me family, one car. Já tam dojedu, ne? No, já dojedu ještě víc sem. Proč? Protože to je benzín, ne? Ty tam nedojedeš. Ne, vůbec tam nedojedu. Love you. Love you. That's right. That's right. That's right. That's right. Další auto. Já ti to říkám. Stačí, aby mi šlo. Co to je? Netrup! Běžte pryč od nás. Běžte od nás. Volal si mámu. Hej, zastav tam ty růžový. Kam to běžíš? Co děláš? Piči přijedu. Co to má být? Já nedělám rozdášku policie. Aha, to je policie, tak. Kam jedeš? Nevím. Má mě. Holko. Co to je za to moje? Very bitch. Já se začínám nudit, nevím jako vy dělat. Like info jest. Počkej, kde je ta policajníka? Ukaž pracák. Swag info. Yes. 5M swag info. Good. Okay. Thank you very much, Twitch. Swag. Follow. Follow info.
Tady jsem. Já budu muset najít další trochu. Dobrý den. Partýrovi to zase vážení, nevíš, no, to ještě... Víš, co to je? Pak může tam vážení sosu dát. Nás nemusí mít, nemusí tady dělat lidi, jestli koukat na pohádky. Máte dobrá. Tak to až benzín. Ready, set, Na nějakou potřebuju mechaniky na... On je na červenou, ale děkuji. Že by som dal všetky moje franky a moje auto. Neviete, kto má licha. Uček. Jakmile dokončí... tak může být to číslo 290. On nemá ruce, vole, koukne, nemá ruce, vole, no. Ty jsou ruce pro ruce, vole. Jak se uchádí mi to. Co dělá, vole? Co zbrde, vole. Nemoje. Jo, on je kouda. Mě paralizovali. No, tak jo. Jo, neměl to zbít, co posloucháš mě? Ach jo. Sorry vážení, ale můj syn neuposlech základního příkazu, takže 10 minut tady budeme mrtví. No, OK. vyhladí guma, vole. Nevadí, svek. Já se kouknu na tu kameru u New server. No jasný, vole. Tak, to musím zase vypnout, OK. Protože se to nedá. 5, počkej, jak se to řekne, já už jsem zapomněl, jak se říká 10 minut do prčic. O můj bože. Next game. Next game. Squad. Black Squad. 10 minuty. 10 minut do nové hry.
Víte co, já dám klasický GTAčko, jo? Teďka. A příště bude zase roleplay. Nebo roleplay, jak říkejte tomu, jak chcete. Tak, změním plán, já vím, že z toho nejste asi nadšení, ale to vůbec nevadí. Takže já pouštím GTA 5. Teda až si to tady vyhrabám z tohohle pracovního bordelu, který nevidíte. Tomáši. Jsi tam? A zkusím nějaký haste. Co je na to? Malý moment. Už ne. Už nejdeš? Sorry, já to fakt nestíhám, jakože jo. OK. Zítra bude normální GTAčko, budeš mít čas? Kurva, snad jo. No. V kolik přibližně? Já nevím, jestli budu mít čas vůbec. Jo. V pohodě. Ale stejně díky, byl dobrý pokec. A tak. Jo, dobrou noc. Tak zatím, vzduš. Můžeš vypnout ty videa, ať se to na něj nelaguje. Nebo víte co, můžu dát offline, že jo? To je na vás. Tak sorry. Tomorrow 5 am. Vážení, ještě dám asi tak zhruba do 9 a Black Squad, no ten dneska nedojde. Pokud vás to zajímá, měli byste se na to podívat, je to superová hra, je to náznak jakoby CSGO, Teresu prostě. A měla by si zasloužit vaši pozornost, pokud budete mít dost dobrou komunitu mezi svýma kamarádama. Tím pádem další věc ještě, abych nezapomněl, tak pokud se to zase nepodělá, tak bude zítra i Minecraft a nevím, kolik toho tam stihnu. Nečekám, že tam budete všichni, jako všichni subové, nebo followery, nebo já nevím, jak se tomu říká na Mixeru, nebo na Mobcrashi a tak dále. Tak. Když se to nahraje, bohužel bude hrát hudba. Doufám, že jste předtím slyšeli, protože se to tady nepozastavilo, tak se vám třeba předem omlouvám, že jste třeba neslyšeli mě a mého syna v těch 5 minutách nebo 6. Díky moc.
Ready, set, go! Vážení, já na to nemám nervy, tak asi dám Minecraft nebo něco jiného. Pokud napíšete, ale tady se to jako že joinuje, že ty loadingy jsou hrozný. To je jako kdybych díval se a šel jsem přitom na svět, takže vlastně v podstatě, kdybyste to nepochopili, tak jsem se narodil, ale to se ještě ani nevyskyt. Takže já to zavírám a pouštím něco jiného, jo? To pro mě nemá cenu. Tak. Co bychom si dali? Půl hodiny čeho? Nebo 20 minut zhruba. Já vím, co si dáme. Já mezi tím to tady na chvíli vypnu. Tak se sepni už. Tak, už se to spíná. Že za chvíli uvidíte. Já si dám asi na chvíli Dauntless. Nebo se synem, nevím, pokud nebude proti, tak bychom si dali zase vaření, jestli to zvládneme lépe než včera. Že bychom dali Overcook, anebo víte co? Já mám pro vás jinou zprávu. City of Brass. Tak jo, jdeme na to. Hra je dobrá, pokud jste ji stihli zadarmo na Epic Store. Tak je dobrá. Finish. A můžete ji hrát s kamarády. O to je to větší sranda.
nechám i ukázku. No, chtěl jsem nechat, ale bohužel to nevadí. Omylem jsem něco nakliknul. Jinak, kdybyste náhodou chtěli, tak pište taky komentáře. To dlouho nebylo zelený peklo, jestli se mi podaří konečně postavit tábor. A že bych jakože pokračoval. Tutoriál dávat nebudu, doufám, že si hru pamatuju. Samozřejmě streaming, nastavení na Twitch, na YouTube. Tady na Mixer tady je to spíš, nejspíš konzolová verze, konzolová záliba a tak dále. Já se obávám, že ten stream zase sekne se, takže asi tak. Mezitím odehraju já něco, mezitím odehraje něco kluk. Pokud se mu bude chtít. Mě to připomnělo starý dobrý časy Prince of Persia. Uvidíme, jestli tato hra není mrtvá, jo? Takže berte to jako bonus. Bohužel online dneska nějak nefunguje. Najdi exit. Ty šmejde jeden mrňavej. Ježiš, to je tak rozhozený. Nechci nic z tohohle. Nemáš oči, ty hovado! A už nemáš ani trup. Ty kráso. Řve, jako kdyby byla při porodu. Tak, určitě tudy. Můžu to na někoho hodit? Prosím. Ano, tím si můžu ublížit. Počkejte, já bych si mohl vrátit, ne? Ty vole, děláš si prdel? To je Prince of Persia v podání vagíny. No, už mám jenom jedno srdce. Hejrt. Ty vole, kde seš ty prase jednolíný? Co mám? Co mám udělat? Korekce. OK, nějaký spawny. Nějaký ingredient. Debiant. Please, sorry night. Yeah. No. Ty kráso, já nechci nic. Počkej. To si nekupuju. Ty hajzle jeden. Nice. Jo, vy neslyšíte název hry, neslyšíte hru. Okay. Teďka už ji uslyšíte, vážně, já se omlouvám. Ale možná dobře, třeba by tam byl prasklý kondom a vám by to vyrušilo snímkovou frekvenci ve vašich očích. Jo, louče, ok, seznamujeme se tady. Ty vole! Jo, jsou tu pasti, ok. Dobrá. Dobrá! Já vím, jsou tu pasti.
Jo, můžu po nich vrhat nějaký předmět. A prašule, ty se vždycky hodíš, penát už není dobrý a není na škodu. To mě připomíná jednu hru. Umři a začni znova. Jo. Já, najdi východ. Já najdu východ, já. Ne, já najdu východ. Jsem ti říkal, ty vole. Jsem zapomněl, že se dá skákat. Zbalím ty kosti, ty kreténko. To jsou moje holky na lázení, ale teďka už nějak neposlouchaj. Ty mě zabít, protože jsem jim dal dostatečný donate. To humus docela. Tím jsem s nima chodil na večeře. Co je tohle do peči? Tady nechci bajt. Jeď! Vole. Prachy. Nechci ale zlato, teda ne zlato. Hír. Víš hír? Tady máš oko, správská mě jako psa. Ty prase, jedno nevyslávaný. Minule jsi mi říkal, že budeš dělat... Aha, on se dá vylist. Sádlo, a nesplnil si svůj challenge. Škvarkové sádlo. Když to můžu říct na takovou vzdálenost. Au! To prčit! Ježišmarja, tady tě máme. Oh, dobře. One rest. One end. Do koší. Ty už to nehraje. Nebo to hraje vlastně. Takže vážně, já bych to tady zde dneska utnul. Děkuji, že jste tady byli na 5M a děkuji, že jste tady byli i na to čekání na online, protože pak tě tam zabili a já jsem neměl sluchátka. Hrál jsem to celou dobu bez sluchátek, takže jsem neslyšel vůbec nic. A děkuji, že jste byli tady na této hře. Pokud fakt budete moc tak dobří, tak klidně napište, co byste chtěli jakože další stream. Pokud byste chtěli Alana Žvejka, já říkám Žvejk, protože tam bych se rád zase pohnul. Alan Wake, vlastně první díl, prvního střetnutí s jeho psaním a vyřešením a najítí slečny.
docela mě to taky zajímá, tak bych byl rád, jestli vás to zajímá, když jste to třeba viděli. A pro mě je to jako poprvé v tom příběhu. Jinak u téhle hry se určitě zastavím. Bude z toho někdy stream, nevím jestli v budoucnu, ale asi v budoucnu, jo. A krásnou dobrou noc nebo dobré ráno. Takže zdůř.